Dobrý večer. Slabý vítr nás čeká nejenom zítra, ale ještě ve středu dopoledne. Teprve pak začne aspoň mírně foukat. A co počasí? Vidíte naše obrázky. Většinou oblačno nebo zataženo a místy déšť nebo sněžení. Sněžit bude ale hlavně na horách, tedy nad 700-800 metrů nad mořem. Teploty čekejte na horách celodenní mráz, jen v nížinách se dostanou na 5-6 stupňů. Zatímco naše hory zápasí o každý centimetr sněhu, v Alpách dnes zase sněžilo. Přibylo až 15 cm nového. Ještě před víkendem třeba v Rakousku skoro polovina lanovek stála. Teď jich jezdí už 80 až 100%. To před 5 lety byla spousta sněhu i v Česku, možná si to pamatujete. A nejenom na horách. Sníh v hlavním městě začal padat 2. ledna a udržel se téměř 2 měsíce, až do konce února. V Praze to byla největší sněhová peřina 19. ledna za posledních 20 let. Graf ale taky jasně ukazuje, že současný stav, tedy město bez sněhu, to jsou ty nuly, je daleko častější. Ani zítřejší den na tom nic nezmění. Nížiny holé a i hory budou jenom paběrkovat. V Jeseníkách přibudou 3, na Vysočině a v Krušných horách 2 a v Krkonoších a na Šumavě 1 cm nového sněhu. Přitom místa, kde sníh zůstává ležet nebo naopak taje, jsou od sebe často vzdálená jen 200 výškových metrů. Právě takový rozdíl zachytil náš štáb v Krnově a české vsi na Jesenicku. Zajímavý je i časosběr z webové kamery na Lysehoře v Beskydech. Špička kopce byla ráno nad mraky, ale po 10. hodině začaly oblaky stoupat vzhůru a v odpoledne už na tom byl vrchol stejně jako zbytek země, jen v šedivých mracích. Mezi místy, kde je oblačnost, anebo jasno, je taky velký rozdíl v teplotách. Plzeň měla dnes teplotu v rozpětí pouhých 4 stupňů Celsia. Je to dobře vidět i v následujícím grafu. Ráno tam byl minus 1 stupeň, odpoledne necelé 3 nad nulou. To na Jizerce bez oblačnosti klesla teplota po ránu téměř na minus 13 a maximum bylo zásluhou slunce o 11 stupňů vyšší. A zimní záběry z Velké Británie, i když tam sněžení v zimě obvykle dlouho netrvá. Tentokrát meteorologové varují, že se sníh udrží až do čtvrtka. V posledních zimách si tam na něj řidiči už pomalu zvykají. Já ale zamířím k vašim obrázkům. Ten první je taky zasněžený a samozřejmě poznáte, že je to z hor, protože v nížinách sníh neleží. Jedná se o Jeseníky a dnes tam bylo opravdu hodně mraků. To druhý obrázek, námraza z Liberce, je docela impozantní. Vidíte, že se mohla vytvářet i docela silná. Další snímek máme ze Šumavy. Tam dnes prosvěcovalo opatrně, ale přesto slunce. To v nížinách byly těžké šedivé mraky po celý den, jako v Podbořanech. A ještě noční mráz. Ten sice je v těchto dnech docela běžným jevem, ale tekoucí vodu v potocích ještě nezastavil. My se podíváme, jak to vypadá na družicových záběrech a co se za oblačnost přesunuje přes Evropu. Je to páseček. Ten, z kterého sněžilo i v západních Alpách a vidíte, že na severu Evropy taky. Pro Českou republiku ale tahle oblačnost dochází vždycky taková zeslabená, takže z ní nasněží 1-2 cm a dost. V nížinách samozřejmě se jedná většinou o déšť, protože sněžení zítra čekáme zhruba od 500 metrů nad mořem, v dalších dnech potom nad 700 nebo 800 metrů. Biometeorologická předpověď pro zítřek zůstává na dvojce a slunce zapadá 16:34. A tady už je počasí pro dnešní noc. Převládat by mělo oblačno nebo zataženo. No, spíš na horách může být ještě zpočátku přechodně polojasno. K ránu se pak naopak vytvoří mlha nebo nízká oblačnost a může i mrholit. Stejně tak mrholení jako mlha můžou být i mrznoucí, protože minima půjdou na 1 až minus 3 stupně Celsia. Zítřek si necháme na závěr. Teď se podíváme, co nás čeká v dalších dnech. Ve středu, ve čtvrtek a v pátek většinou velká proměnlivá oblačnost. Ráno možnost mrholení, může být i mrznoucí tam, kde půjde teplota pod nulu. Jinak na horách sněžení, zejména od 800 metrů, v nižších polohách sníž. Deštěm nebo taky déšť. Ochlazování začne v sobotu a v neděli. Jak vidíte, to už by mělo zase na horách výhradně sněžit a zdá se, že už od 600 metrů. Od pondělka se budou ty sněhové srážky snášet i do středních poloh. A ještě zbývá zítřek. Většinou zataženo. Na horách sněžení, v nížinách mrholení nebo slabý déšť. Tolik počasí, teď události.